Vážení přátelé, tak je to hotový. Ten na mě čekal z recepce, jak mi to ukázali, jak mi to opravil. A jedeme domů. Tak chepni vám. Hotel Sport. Kamarádi jim dali číslo. Tak jedem, jedem. Plavem Vltavu a nemocnici pěkně opravili a stáli. Bouchalo. A moci běžet.
family. Patricia Kelly. Adam. Udo. Adam. Na chvilku to asi počuju promluvit s kamarádem, ten na tím má hovojit.